Ahoj a vítám vás u nového videa na kanále Karotka, ve kterém se podíváme na naprosto unikátní koloběžku. Představte si koloběžku, která má, řekněme, 48V systém, která je schopná jet rychleji než 40 km za hodinu. Většina z vás si něco představí něco jako Kugelkrin M4, nebo možná třeba Z10, nebo řekněme třeba Zero a tak dále. Ale všechny ty jmenované koloběžky mají přes 20 kg. To, co mám tady, má ale 13 kg. A tato koloběžka má vlastně asi nejlepší poměr velikost, váha a výkon. Pojďme na věc. V této naprosto drobunké krabici, která se dá jednoduše odnést vlastně v jedné ruce, já jsem ji sem táhl takhle v podpaží, se nachází koloběžka od značky Etuau, no tak nějak to je, řekněme. A tyto koloběžky jsou vlastně navrhovány v Evropě, v Německu a v Rumunsku, co jsem se tak dočetl. Vyráběny jsou samozřejmě v Číně pod dohledem zakladatele právě této značky. A tato značka se snaží tvořit stroje, které jsou sice výkonné, takže jsou schopné jezdit rychleji, jsou schopné stoupat do větších kopců, ale zároveň tyto stroje jsou velmi lehké. Jestli si dobře pamatuju, protože já vám řekl takový příběh, jak to vlastně tady ta recenze nebo tady to nápad na testování tady toho modelu vzniklo. Vy moc dobře víte, že já hrozně dlouho hledám koloběžku, která by byla zatraceně kompaktní, ale výkonnější. Vlastně ideální koloběžka, kterou já bych chtěl, by byla první Xiaomka, která by byla velmi načipovaná, aby byla schopná jet třeba přes 40 za hodinu, což ale taková Xiaomka není. Samozřejmě nabízí se možnost takovou Xiaomku upravit, že jo, ale pak jste finančně někde úplně jinde. Ale to je jedno a pořád to není zase tak malinkaté, jak bych si třeba představoval. A já jsem tady to zmiňoval v recenzi na model Vset Mini a někdo mi tam psal, hele, podívej se na Etuau, prostě tady na tu značku. Za to koukl a říkám, hej ty kráso, to je prostě ono, je to malinkatý, je to skladný a je to rychlý a je to výkonný. Tak já bych tady měl mít, no dostáváme se k další věci, já jsem teda psal do Boltrajdu, jestli to neotestujeme. A oni mi psali, jestli nechci, že by mi poslali dva modely, že bych je porovnal, jeden výkonnější nebo rychlejší, druhý naopak s větším dojezdem. A říkám, jo, to je fajn nápad. Ale pak jeden z nich neměli už jakoby na testování, takže vlastně nevím, který mi nakonec poslali. Na krabici mám GTS. Je to teda krabice v krabici. Takže v krabici máme uživatelský návod. Ta koloběžka, mimochodem, mám pocit, já teď nechci jako úplně kecat, ale říkám vám svůj dojem. Mám pocit, že tuto koloběžku Číňané dost ve velkém kopírují, protože jsem tady měl vlastně podobný model od Kirinu, který vypadal velmi stejně, ale parametry byly mnohem horší. Nabíječka, já mám takový pocit, že mi z Voltrajdu, respektive z nyní už Max Blinkeru poslali úplně nový model, že to není testovací kus žádnej. Tak nabíječka, to je adaptér, má to teda nějaký svůj proprietární malinkatý konektor. Nabíječka má tedy 54,6 V a 2 A. Trošičku mě mrzí, že ten konektor je nějaký jako jejich, že to není takový ten univerzální mikrofon, jako známe, ale nedá se nic dělat. Koloběžka je tam moc hezky usazená, já teda asi půjde takhle rovnou ven. Tak. Musím vám teda něco říct, klouže to jak blázen, ten pytel, ve kterém to je. Skládací, ona i ta koloběžka teda klouže. A je bílá. Já úplně miluji bílý koloběžky. Tahle koloběžka je ještě zajímavá jednou věcí. A to je to, že je BFU, běžní fronta uživatel friendly. A to v tom, že nemá nafukovací kola, ale má je plná. Co mě ale zaujalo, protože vy víte, že já jsem velký odpůrce plných pneumatik, je to, že na webu Voltrajdu potažmo Max Blinker se několikrát zmiňuje, že ty pneumatiky jsou nějaké jako patentované a měly by jako nějak super hustý. Nevím. Působí to na mě jako normální plný gumy. Tak, koloběžka je teda jako fakt malinkatá. Mě docela mrzí, že tady nemám žádný metr, že bych ji změřil. Já si teda rozložím, předpokládám, že... Tak. Narovnáme. A je to. A je to. Teď teda nožičku. Řídítka. Klápěcí. Tady je ještě je takhle spojka. Nebo spojka, ty vogo. Binder, který mi to teda
to je teda geniálně přibindrovaný, to bych se z toho zvensnul. Vymýšlel nějaký tatar, tady to přibindrování, tak říct. To si děláte prču? To je naprosto, naprosto rozkošně malinkatý řídítka. Tak, rychlo upínák. Jo, dobrý, jsem celý, že to je maximální. Tak, a tohle je... To je úplně hrozně dobrý, ty řídítka. Tak, koloběžka, co je hrozně zajímavý. Nejenže je malinkatá, kompaktní a měla by být velmi silná, tak má odpružení. A to jak vzadu, tady, tak vpředu. Když se podívám ze spodu, nebo já vám to, můžu, vám to potom ukážu, ale spíš takhle, když to teda složím. A víte? Kdybych to dělal rychle, tak to zní jako docela příjemný večer s manželkou, že jo? Ne, to pružení na mě působí trošičku zvláštně, v pozitivním slova smyslu. Většina tady těch jednotyčových pružení je taková věc, který se spíš jako bojím, že upadne. Tady to na mě působí, ale překvapivě docela solidně. Je zajímavý, že výrobce vůbec nevede kabely uvnitř tyče, vede je zvenku. Tady teda vidím nabíjecí konektor, skládání. Takhle jednoduchý, tak se to chytne vlastně tady za... Tak. 13 kilo. Prosím pěkně. Váha Xiaomi, parametry mnohem vyšší třídy. Tato koloběžka má samozřejmě jednu zásadní nevýhodu, a to je vyšší cena. Tady ty koloběžky stojí nějakých 25 až do 30 tisíc korun. A z toho důvodu já se pokusím vám zase vyprosit, vysomrovat, jak já říkám, nějaký ten slevový kupónek. No, ještě vám ukážu ty dispozice. Jako co si budem? Je to fakt malý. A hlavně je to jako fakt šíleně uzoučký. A ji zapnu ještě. Fakt? To je dobrý. Světýlko? Proč to na mě konstantně troubí? Chápeš? Já rozsvítím si, ono tam mě zatroubí. Zasnu? Ono to zatroubí. Teplota kontroleru. Hustý. Divugo. 25 za hodinu. Nebo ono to ukazuje asi 250. Jako... Má to i elektronickou přední brzdu. Já bych chtěl, aby to bylo rychlejší než 25. To se musím podívat, tyjo. No, pojďte se podívat zblízka. Já bych moc rád začal u displeje, protože tady vlastně jsem si musel v návodu najít nastavení, kdy ta koloběžka má skryté vlastně 4 režimy maximálky. Tím pádem od toho se to odvíjí a tím pádem vy vlastně můžete, když si to přečtete návod, tak je tam jasně napsaný, velice snadno a rychle tu koloběžku zablokovat na maximální rychlost. Takže když to budete třeba počít dítěti, které už, nevím, nemůže chodit, protože je utahaný, tak mu tam prostě zapnu těch 6 km za hodinu, aby se nezavraždilo a dám mu dolů řídítka, což je velmi chytré, si myslím. Dále to má potom P-setting, kde si můžete nastavit start z místa, můžete si nastavit sílu elektrické brzdy, uzamknout motor, zapnout tempomat a smazat celkový nájezd. Ten návod je mimochodem opravdu moc hezky zpracovaný, takže velký palec nahoru. Tohle to není blinker, to je pojistka. Tak, na řídítkách, které už máme elektrickou brzdu, takže ta je nezávisle ovládaná, velká pochvala za to, geniální. Potom teda vepředu je motor, plyn. Vidíte, že jako metí si to samozřejmě na volno až k 46, takže takhle malinkatá koloběžka, co prostě uhání, skoro pade, dokážete si to představit? Já se nemůžu dočkat, jestli na tom projedu. Brzda je zadní bubnová, ta je potřeba ji utáhnout, ta je tam na volno. Řídítka potom mají teda pojistku, tak se takhle jednou rukou tak vytáhne, dá dolů. Tady je samozřejmě nevýhoda, že bohužel je v tom, snad to vidíte, že ta řídítka tam nedrží jako 100% pevně. Na druhou stranu, já se osobně jako myslím, že za prvé samozřejmě mohli by to vyrobit lépe. Na druhou stranu, já si osobně myslím, že vzhledem k tomu, že tahle koloběžka je určená pro extrémně rychlý přesuny na krátké vzdálenosti, tak dřív než si všimnete toho, jestli vám vyklejí řídítka, tak už tam budete. Display teda je vlastně barevný, ještě umí teda, má tady klakson, ten je nepříjemný, světlo, ještě potřeba podržet jako trošičku díl. Pak je tady přepínání zobrazení, trip, celkový nájezd a to je všechno. Při podržení vypínacího tlačítka se koloběžka pouze vypne. Tak brzda má samozřejmě štelování. Tady už potom máme dvě věci. Jedna z nich je takový drobný háček na nějaký lehonký nákup. Samozřejmě ta tyč není nic super tvrdého, že jo? Takže na to nebudu věšet prostě 15 piv, ale 15 rohlíků asi v pohodě. Řídka jsou tedy výškově stavitelná, což je fajn.
kabeláž je vyvedená, jak už jsem říkal, mimo řídítka. Dole už potom tady máme nabíjecí konektor, ten je tady takového zajímavého typu. K němu je, no, pod ním je skládací mechanismus, ten má tady takhle pojistku. Tak, teď se koloběžka nesloží, je to zafixovaný, že i když bych to povolil, tak vlastně se to chytí. Takže je to taková jistina, kdybyste si na to třeba za jízdy šlápli. Tady ten kabel asi mi jasně napovídá, že tahle koloběžka fakt nebude vhodná pro jízdu v dešti, protože je tam prostě díra jako blázen. Vepředu je už tedy motor, který by měl generovat, pokud se nepletu, výkon až 700 W. Takovýhle malinkatý motůrek s takovým malinkatým kolečkem s pevnou pneumatikou. Jsem hrozně zvědavý, jak se na tom bude reálně jezdit. Ještě přemýšlím, že tu koloběžku zapnu, aby jsme zjistili, jestli na ní svítí něco víc než přední světlo. A zadek. Tohle jsou teda odrazky, nebo ani nevím, jestli to je odrazka, to spíš vypadá, že to je pouze jako čiré zlo, ale čirý plast. Dek je samozřejmě uzonký a vy si můžete všimnout, že on by mohl být vlastně ještě užší, když se podívám ze spoda, ale je prostě takhle. Technické parametry, tady se teda konečně dozvíme, co máme za model. Máme teda GTSS 2, 9,6 Ah, 48 V, sériové číslo. Maximální nosnost 110 kg, nominální výkon je 500 W, váha 13 kg. Hustý, co? Tak, vzadu už potom kivná vidlice s blatníkem, ten je stejně jako přední, velmi slušný. Tohle z toho přemýšlím, asi není úplně myšleno jako nouzová brzda, nevím. Vevnitř je určitá jako výplň, já nevím, jestli tam bude úplně vidět. Takže teoreticky asi by to jako nouzová brzda mohlo posloužit, ale myslím si, že to k tomu asi není úplně primárně určené. Nohu o to opírat taky ne. Přemýšlím, jestli to, jo, drhne to o to kolo. Světýlko, které při brzdění zkusíme, se nám rozsvítí silněji, no, tak dejme tomu. Sem se potom chytá ten háček při složení vzadu. Zde je potom schovaná ta bubnová brzda a opět odrázky. Tak co na to říkáte, lidičky? Mně se koncept tyhle koloběžky strašně líbí, protože to na trhu prostě není. Není tady malá a zároveň silná a rychlá koloběžka. A věřte mi, že ačkoliv tady parkují minimálně 3 stroje, které by si zasloužily projížďku, tak tohle vezmu ven jako první, protože na tohle se vážně těším. Čekám na vaše komenty. Jestli na ní seženu nějaký slovový kupon, tak vám ho dám dolů do popisku. No a zase příště. Čau.